Radiodokument. Neobyčejné osudy a neobyčejní lidé před mikrofonem. Každou středu ve 21:45. Vážení posluchači, v dnešním radiodokumentu bych vám chtěl představit zvukovou nahrávku, která jistě potěší každého lovce zvuku, radio či fonoamatéra, ale doufám, že i mnohé další. Například ty z vás, kteří máte rádi poezii, zvláště pak François Villona nebo Villona, a především pak vás, kteří máte rádi Karla Kryla. Čeká nás téměř 50-minutový zvukový snímek, který pořídil fonoamatér Hugo Kratoška někdy v první polovině 70. let minulého století v německé emigraci. Jméno Hugo Kratoška už některým z vás jistě něco říká. S Hanou Valentovou jsme z jeho fonodopisů připravili pro radiodokument pořad Absender Hugo Kratoška v rámci cyklu Ztráty a nálezy. A právě při jeho přípravě jsme se setkali s paní Zuzanou Neckářovou, dcerou výtvarníka a fonoamatéra Hugo Kratošky, který v roce 1968 emigroval do spolkového Německa a žel nečekaně zemřel v roce 1990. Při našem pátrání po Kratoškově zvukovém archivu se jméno Karla Kryla vynořilo několikrát a dozvěděli jsme se také, že Kryl u Kratoškových v 70. letech v Urbachu u Frankfurtu nad Mohanem velmi často pobýval. Jeho hlas se dokonce několikrát objevil i ve fonodopisech, které Hugo Kratoška posílal svému příteli z Prahy, inženýru Milanu Heringovi. Ten v roce 1969 také emigroval a usadil se ve Švýcarsku. Ale paní Neckářová nás upozornila, že existuje i nahrávka, na které Karel Kryl recituje Villona, a zprostředkovala nám ji. Měla ji na kazetě a její bratr Jan Kratoška dokonce našel originální cívku ve sklepě. A já se domnívám, že z mnoha důvodů stojí za to, abychom se o tuto archivní perličku s vámi podělili. Snímek, který uslyšíte, dosud nikdy nebyl zveřejněn, má dnes na rozhlasových vlnách Vltavy premiéru. Bylo pochopitelně nezbytné ho technicky upravit a ani tak není nahrávka dokonalá, ale věřím, že spontánní Krylův projev převáží všechny technické nedostatky. Jde totiž o jedinečné svědectví z vypjaté doby, kterou mnozí z nás ještě mají pod kůží. A Karel Kryl je tu zachycen ve vrcholné formě. Některá drobná zaškobrtnutí vlastně ještě podtrhují jeho brilantnost. Vždyť je zřejmé, že se nahrávalo, tak říkajíc, z jedné vody na čisto. V první části našeho pořadu si poslechneme báseň Závěť, nazývanou také Testament, a dvě balady, které se vztahují k Villonovu věznění v roce 1461, totiž baladu Epištolu a pak baladu Fortuninu. Karel Kryl je recituje v překladu Otokara Fischera a můžeme se domnívat, že takhle podobně je recitoval už o několik let dříve, když začínal jako typický představitel hnutí divadel malých forem v roce 1966 a jako jeden ze svých prvních scénických počinů nastudoval společně s Václavem Duškem v teplickém divadelku na zámku pásmo Dražba na Villona. Tam je tedy třeba hledat počátek. Od té doby se ovšem stalo mnoho důležitého. Ze začínajícího chlapce s kytarou, který ani nevěděl, co je to protest song, se stal emblém československého 68. roku a emigrant. Vlastně exulant, jak sám zdůrazňoval. Ale teď už vám přeji příjemný poslech a něco víc si ještě řekneme v malé přestávce. V
třicátém roce mého žití, nezbrklého, nezmoudřelého, bylo mi hanbu na dno píti. Ba přemnoho jsem zažil zlého. A kdo je strujcem toho všeho? Nikdo než Thibaut toho syní. Biskupa ctím jen velebného, však já jej ctít. O, nikoli. Nedal mi ani grašle půl a nemám, proč bych se mu kořil. Rapi ho nejsem ani mul, ani jak si mne nevyšňořil. O vodě, o chlebu mne mořil celičké léto vězením a jako skrblík na mě spořil. Jak se mnou on, tak pánu s ním. A jestliže mne lidé haní, že mu prý zlo řečím a lám, já odpovídám, ne tak, paní, ne. Nezlořečím, přísahám, naopak já za ně prosbu mám. On-li byl ke mně milostiv. Ty Ježíši, jenž vládneš nám, buď duši jeho milostiv. Však byl-li se ním sužován a víc, než budu vykládat ti, nechce ho rovněž ujme pán a nech ti mu stejné stejným splatí. Církev jež učí milovati, modli se za své vrahy jí. Doštydím se a chci se káti, ať si to Bůh s ním vyřídí. Teď pomodlím se za ně rád. Budiš mi svědkem neboštík pan Jean Cotta, můj advokát. A řeknu na spaměť svůj dík, neb v písmáctví mi chybí cvik. Už modlitbami sedí na rtu. Nož pomodlím se, jak je zvyk v kacířských zemích u Pikartů. Ba, ještě se za ně modlit máme, on ze tomu přání sluchu dá ti. Jestliže žaltář trochu známe, co tušíme tam psáno státi? Já dovolím si citovat ti, co z tý devátý žalm vidí. Nechať se dnové jeho zkrátí, nechť přijde o své biskupství. I volám k pánu Ježíši, požehnanému synu páně, ať modlitbu mou vyslyší, s níž se mu blížím, odevzdaně. Pán potupné mne vyrval haně a setřel se mne onen kal. Buď chvála synu, chvála paně a pochválen buď Ludvík, král. On Šalamoun buď moudrostí, měj Jakubovo posvěcení. Co do síly a chrabrosti téma, že víc už možno není. I do příštího pokolení, jež bude hostit tato zem, buďtež mu dnové připočtení. Žijí dlouho, jak Metuzalém. Ať krásné děti, samé kluky, ať jich plných tucet má. Ať zdravým kvetou jako buk je, ať každý v boji vyniká, jak Karel Velký. Veliká buď jejich ctnost. A všichni zlože, nad nimiž znak našich králů plá. Posléz hobem v svůj ráj, o Bože. Protože sláb si připadám, nezdravím jen, spíš na statcích. Pokavat vtip a smysly mám, síc Bůh se nepředal mi v nich a já jich nebral od jiných. Poslední toto pořízení jsem udělal, jež v částech svých ni v celku zrušitelné není. Já roku 61 jsem psal to pořízení své, kdy král mi milost ráčil dát v hladové tvrdi tvrzi meunské. Že na světě jsem podruhé, chci věrně poroben mu býti, pokavat bije srdce mé. Dobro se nesmí zapomníti. Vím jedno ze vcích toulek všech,
Ta úzkost, v níž jsem naříkal, mé zoufalství. Můj každý vzdech jen se tak strastně s prsou dral, až otupěl můj bol a žal. Víc o života smyslu poví, než to, co Averroes psal výkladem k Aristotelovi. Když po světě jsem křížen kráš, jak žebrák bloudil, křižák pěší, za ruku vzal mne mistr náš, jenž, vím to z písma, chodce těší. Nechť byl můj život sebe těžší, já město naději zřel tam státi, nechť sebe hůře hříšník hřeší, nejhůř je v hříchu setrvati. Já dobře vím, že hříšný jsem, však tvůrce, jenž mi z prachu zdvih, nechce mne předsmít umalcem. Chce, abych kál se z hříchů svých. Smrt, to je totéž jako hřích. Bůh život jest a k nám se sklání. Budu-li kát se z činů zlých, božího dojedu slitování. Kdybych si myslel, že mým skonem se krapet dobra vykoná, já k smrti odsouzím se honem, jako bych bestie byl zlá. Mnou nikdo křivdy nedozná, pěšky si choď či v truhle nes se. Však chudák zemřel jak já, hora se věru nezatřese. Žil jednou jistý Diomed, když Alexander královal. Ten jako násilník si ved a cizí lodi raboval. Konečně chytli ho a král s ním arci naložit chtěl zle. Když lupič před ním v poutech stal, byl potrestán být na hrdle. I táže se ho panovník, proč pirátství se oddáváš? I odpoví mu loupežník, proč, pane, pirátů míláš? Že vyjíždím, jak dobře znáš, jen s kocápkou, ne s dvojstěžníkem? Mít výzbroje jako ty máš, byl bych čím ty jsi, panovníkem. Co dělat, člověk nemá viny. Co naložil ti osud, nes. Osud je viden nikdo jiný a já zkusil jako pes. Když můžeš, odpust mi. Na věz, kde chudoby je víc než dost, to ví už každé dítě dnes, tam nerodí se samáctnost. Vrtalo mozkem knížecím, co Diomed mu pověděl. Až tak ti osud zaměním, z neštěstí na šťastný, mu děl. Tu do sebe ten zbojník šel, žil poctivě a podle práva. Z latinsky dochovaných děl je tato historická zpráva. Ne kdyby Bůh tam postavil a kdyby král svém dobrodiním nestatky světa obdařil a pořád já bych roven svini ved hříšný život, který špiní, tak mě k špálku leče kap. Nuzota z lidí lotry činí a vlky z lesů žene hlad. Je mi tak líto mého mládí, vyfrajeřil jsem, dováděl. Sám Bůh ví, kam to léta pádí, a já bych zadržet je chtěl. Můj mladý čas kam odešel, či odklusal, kdo může říct. Najednou někam odletěl a nenechal mi vůbec nic. Je pryč a pryč a já tu trčím, jak nahý v trní zdrán a mdlí. Já chudý na duchu se krčím, bez renty, černý, omšelý, rozvaděn z přízní, z přáteli. I nejmenší neznát se spouzí, kdy nikda se mnou neměli.
A to jen proto, že jsem v nouzi. Já zahýření nevydával, ni za pamocky vybrané. A jestliže jsem milovával, výdaje neměl přehnané a z cizích kapes teprvné. A zkrátka moje živobytí nebylo nijak nákladné, abych snad výčitky měl nýti. Já miloval, to nezapírám, a miloval bych ještě rád. Teď řemenem však břicho svírám a v srdci žel a v břichu hlad. To je pak těžké milovat. Chceš-li se kochat svými city, dřív o žaloudek musíš dbát. Neb klásech bytý jen kdo si ty. A kdybych já dostudoval v své mládí bláznivé, můj bože, a na dobré se mravy dal, teď měl bych dům a měkké lože. Však způsobné já, dítě, cože? Já za školu jen chodil běda. To slovo bolí jak hrot nože a skoro dál mi psát už nedá. Já lehko vážně bral jsem slova. Radujš se ergo vinožství. Ač kniha Eklesiastova též jinou hude. Jež to dí, že nemáme dát na mládí. Jinožský věk a mladá pícha, tak nějak onen výrok zní, to marnost je a rozkoš lichá. Mít nové byly rychlejší než člunek tkalce. Bezemdlení mi odlétli, jak Job to dí. A tak jsou všichni pohlceni. Dílo se spraví bez prodlení, když zadevne se někde nit. Mně ničeho se bát už není. Neb. Smrt je konec, smrt je klid. Kde jsou ti švarení kalání, co znal jsem za dnů odlétlých? Kde toulání a zpívání, kde slova samý žerta smích? Několik je už umrlých, ni práček z nich tu nezůstal, jim pokoj buď tam v nebesích. Bůh toho spas, kdo pozůstal. Z těch živých jedni Bohu díky jsou páni, nebo v úřadu. Druzí se stali hadrníky a znají chléb jen z výkladu, a třetí šli zas do řádu. Překlec, který ten Celestín nedělá církvi parádu. Tak rozhodil nás Hospodin. Těm velkým Bůh li dobře činí, o jejich pokoj pouze dbá. Mimořádného dobrodění jim doopravdy netřeba. Však nás, kdo zbyli bez chleba, nás, kterým život chutná hořce, nechť trpělivost kolébá. Ti druzí mají větší porce. Vínečka mají chlazená, omáčky, rybu a štiku. Míchaná vejce, sázená i různé druhy moučníků. A nepodobní zedníku, jemu jsou k ruce přidavači, nepotřebují číšníků. Sám každý ze sudu si stáčí. Nuž nechme bídu bídou být. A přejdem k lahodnější věci. Kazí to bez tak apetit, nuzotou nudu zahánět si. Neb chudoba, jak známo přeci, a hlad a co jim podobno, to buřiči jsou prostořecí, výřeční aspoň pošeptmo. Jsem chud od svého narození a nuzný dům to jenž mě splodil. Otec měl všeho víc než mění. Tež po dědečku by se podil, jen kdyby jaký byl, mi hodil. Však ze všad bída na nás lezla. Na rohu těch, z nich jsem se zrodil, nevidět koruny, ni žezla. No nepláč, co se vlastně stalo. Jen chudobu máš za malér. Tak ne mé srdce těšívalo. Člověče, ač to takhle ber. Ať nemáš, co měl Jakub Kyl. Nekřič a nebuď nevděčník. Líp kazajku mít plnou děr, než boháč být.
leč neboštík. On boháč byl, on pánem byl. Ach, pane můj, už jim není. Jakže to Jean vyjádřil? Hledej ho. Není k nalezení. Dalšího nechám rozvedení, jež se jen kazatelů týká. K tomu jsou kněží stanoveni s dřeholem mnicha Dominika. Věznatý tedy diadem, nechť mne to sebe více kruší, já po andělích neměl jsem. Můj otec umřel. Bůh spas duši. Tělo tlí v hrobě, jak se sluší. I matička mi dokoná, chuděrka žena. Však to tuší. A po nich zemřu taky já. Já vím, že boháče, chámy, ctné, nectné, kněze, laiky, měšťanky v čepcích, skvělé dámy s naškroubenými krejzlíky, mudrce, blázny, skrblíky, ať je kdo skromný nebo hrd, ať malý nebo veliký, odvede všechny stejně smrt. Nechť Páristo, nechť Helena je. Umírá každý z bolestí. Nedýchá, chroptí, umírá je. Srdce se ještě v křeči chví. A pot? Ten pot, ach, Bůh to ví. A bratra není, sestry, děcka, kdo by mohl oběť přinésti, chtě trpět zaň, ta muka všecka. Smrt přišla. Svadle ležíš, bled. Naběhnou žíly, nos se skřiví, krk do šířky jde, brada vpřed. Otekou klouby, prasknou čivy. O, ženo, zázraku ty živý, ty sladké tělo zářivé, hle, budoucnost již na tě civí. V ráj můžeš, ale neživé. Ach, smilujte se před vy aspoň přátelé, jimž byl jsem druh. Zde v díře ležím bídný zajatec, jsem vržen fortunou, tak velel Bůh, kde hlochni palma nekvete jen puch. Galání holky, růže na líci, kejklíři po provaze křepčící, běžci, že sotva šíp vás překoná. Pijáci chrabří, sudy dunící, chudáka necháte tu, Viona. Vyšašci, z nich je každý umělec a rozradostní lidem zrak i sluch. Vždyť jeho posadili vztuchlou klec, kam nezaproudí světlo ani vzduch. Ty hráči tam, ty šejdíři, jsi hluch. Vy písničkáři, rondo pějíci, vy písničkáři, rondo pějící, kujoni pořád něco kující, chcete mu šodo dát až do kona? Jde to s ním z kopce. A vy, hýřící, chudáka necháte tu, vy ona. Přijďte si lehnout na ten kavalec, vy kavalíři, jejich smělý duch ni krále nedbá. Leda nakonec, že Bohu splatí desátek a dluh.
Zde úpí v brlohu, jemž plísní stuch, on, jemž vzali stůl i židlici, on dnem i nocí hubu sušící, katarem střev se na smrt roztona, to skůrek. Nesnad samou ústřicí, chudáka necháte tu Viona. Vy, které volám, starci, mladíci, na pana krále jděte s peticí a vylovte mne jménem zákona. Tak pojďte, honem, bando kvičící. Jak jeden pískne, běží ve příci. Chudáka, necháte tu. Viona. Fortunou mne už nazývali staří a ty mi laješ, že jsem vražednice. Ty, jehož světýlko tak kalně září. Jsou zdatnější než ty a musí dřít se, když dolomuješ tu a do mlínice. Ty v hambě živ si budeš stěžovati. Vždyť nejsi sám. Nač tedy bědovati? Jen hleď, jak s velkými já nakládám. Co hrdin já už na svědomí mám, a co si proti ním, ty kuchtíčku. Tak jen se utiš. Já ti povídám, buď ještě rád, a nehůč, Františku. Já věru před králi a před císaři si nikdy nevedla, jak slitovnice. Priam byl zabit před své choti tváří, tež jeho věrní padli, bojujíce. Valem a hradbou nezachránění více. Kles Hannibal a doved bojovati. Mrtev je Scipio a znal serváti Pompej a zničil promyšlený klam. Cezara vydala se na strahám. Zlepikal Jason za svou výšťku, ba jednou Řím jsem zapálila sám. Buď ještě rád. A nehuč, Františku. Král Alexander, jejíž poj slávou daří až k samým hvězdám, toužil vyvýšit se. Jak jinu jen? A všechno se mu zmaří. A stejně tyran Médů. Nechci přijít se. Já zkrátka jsem už jednou u Krutnice. Tež Holoferna jmenovat ti znám, jež Judith zabila. Tak všechny sklám, zrovna jak šplhají se na výšku. Tež Absalon ten pyšný je ten tam. Tak buď jen rád. A neuč, Františku. Já, lidé, místo Boha vládnout vám, na těle hadříčku vám nenechám, tak nepřej si mít se mnou rozmíšku. Siď za jeden ti 10 štulců dám. Buď ještě rád a nehuč, Františku. Thank you.
Po Vionově závěti jsme v podání Karla Kryla a na nahrávce Hugo Kratošky slyšeli ještě baladu Epištolu a baladu Fortuninu. Ale vraťme se ještě k původu této unikátní nahrávky. Na počátku 70. let vznikla v emigraci koncertní verze Krylovy první desky Bratříčku, zavírej vrátka. A záznam nepořídil nikdo jiný než ve Švýcarsku žijící inženýr Milan Hering, adresát Kratoškových fonodopisů a stejně jako on zažraný fonoamatér. Není tedy náhodou, že se Kryl poznal i s Kratoškovými. A když například napsal své prozaické rouhání, nazvané Vlast, Hugo Kratoška je konfrontoval s halasovou básní Já se tam vrátím a vytvořil pásmo, které se později vysílalo i na Svobodné Evropě. Zřejmě přibližně ve stejné době jako toto pásmo vznikla i naše nahrávka Viona. Jak jsem již naznačil, Viona měl Karel Kryl v krvi. Nejenže s Václavem Duškem uvedli v 66. roce pásmo Dražba na Viona, k francouzskému středověkému rebelantovi se vracel po celý život. Například jeho rozsáhlá píseň, která nakonec vyšla jen tiskem pod jménem Pochyby, je Vionovou závětí bezprostředně inspirována. Mimochodem, o Krylově vztahu k Vionovi podává drobné svědectví i Jan Burián, který vzpomíná, jak se svým vzorem poprvé setkal v létě roku 68. na jakémsi rozhlasovém natáčení na Vysočině. Večer pak, když vysílání skončilo, měli jsme s Karlem společné děvče, přičemž já o tom nevěděl, vzpomíná Burián. Ale to není podstatné. Recitovat Viona už jsem nikdy pak nikoho takhle neslyšel. A píseň Neznámého vojína mě pronásleduje dodnes. Tak píše Jan Burián ve své knížce Rychle, než to zapomenu. Vážení posluchači, z montáže Hugo Kratošky pořízené pravděpodobně na jeho pověstný magnetofon Uher Royal Deluxe v obýváku Kratoškových v Urbachu si teď ještě v podání Karla Kryla poslechněme nářek někdejší sličné zbrojmistrové, druhou část balady sličné zbrojmistrové nevěstkám, pak baladu Protest, baladu o tlusté Margot, baladu o jazycích klevetníků a závěrečné rondo, ve kterém jakoby Vion o půl tisíciletí předznamenával Krylův osud. Při slovech jako exil nebo protest máme pocit, jakoby Kryl básnil sám ze sebe a za sebe. Jak babka naříká, jež slula sličná zbrojmistrová a nad ztraceným mládí mlká. A starobo, zní její slova, ty z pokolení Jidášova, co s nám nedolehla tak brzy? Já chtěla bych být holka znova. Zabila bych se světně mrzí, vždyť moc já měla nad písaří od pána Boha samého. A nad knězi a nad kramáři. Nebylo tenkrát mužského, abych nemohla každého si kolem prstu omotat. Jen vybylo-li na něho, co ani pes by nechtěl brát. Co pánu jsem já hloupá husa. Pro samou lásku oslyšela. To pro jednoho Miliusa, anž to tak ráda jsem ho měla. A s jinými jsem vyváděla, ten surovec mé srdce měl. Ach, co jsem pro něj vytrpěla, a on jen prachy na mě chtěl. A já tím víc ho měla ráda, čím víc mě zprosták, tlouk a byl. Mlátil mne přes hlavu a záda, ale jak líbat poručil. Hnedlinko si mne ochočil. A na chvilku ten pobuda, to jsem to chytla.
něžný byl. Co z toho? Hřích. A ostuda. Umřel už je to 30 let. Já stará rachota tu zbyla, a když se takhle dívám zpět, čím teďka jsem a čím jsem byla, tak jsem se tůze proměnila. Když se tak vidím celá nahá, jsem kost a kůže mecha schnila, až je mi mdlo, smrt nám nesahá. Kde je to čelo běloučké, vyduté obočí, blond vlasy? Kde ohnivé ty oči mé, kterými, když jsem zmanula si já každičkého, nabrkla si? Ty důlek v bradě, pěkná úška, nosánek vyzývavé krásy, kde tvář a pusa červenoučka? Kde útle paže ramínka, kde ruce s prsty hladícími, solidní pevná stehínka? Kde tajle s boky stvořenými, chlubice v lásce vítězstvími, kde prsíčka, dvě kuřátka? Kde nožky mé? A mezi nimi ta roztomilá zahrádka. Teď čelo samou vrázku má, teď zbělel ředionký můj vlas. Obočí moje pelichám žourají oči, oheň zhas. Tvář zvadlá, nakřápnutý hlas. Nos bambula a schlíplé boltce. Tohle to zbylo ze všech krás, co záviděli mladí holce. Takhle se končí lidská krása. Denně se hrbím víc a více. Ruce mám bez krve a masa, boky se třesou, vyklajíce, prsa se tratí, cvekajíce. Stehna, dřív zlatý poklad můj, jsou sklenita jak jaternice a moje zahrádka. No fuj. Tak staré kurvy mezi sebou my svého mládí želíme. Jsme v chumlu, když nás hnát je zebou. A v kamínkách si topíme a na bobku tam dřepíme. A někdy, lec která z nás řekne, jo, světa běh to vidíme. A jednou byli jsme tak pěkné. Tohleto mravné poučení jim dává kráska bivších dnů. Ať lekce moudrá je, či není, chtě mít ji do akt vloženu, dal se mi zapsat Freminu, ten lajdácký můj tajemník, ať dělá, co se káže mu. Je pán, jaký je služebník. Zlé nebezpečí známo je mi, v něž láska lidi uvrhá, však čekám, že se namítne mi, ta faleš odradit nás má, k níž radila ta baba tvá.
To zrcadlo je trochu křivé. A ty jsi blázen, se nám zdá. Vždyť jsou to ženské nepoctivé. Jen pro peníze milují, milovány jen pro chvíli. Jim jedno, s kým se milkují, jim k smíchu měšec kvílíli. V čích rukou posud nebyli. Proto jen ženě počestné má věnovat své úsilí, kdo čest má v těle. Jiným ne. Tomu, kdo vede tyhle řeči, tím, že nás nedovedou nikam a nijak, že mě nepřesvědčí. Počestných holek prý se zříkám. Však otázka je, já zas říkám, zda dívky ony prodejné, s kterými já se denně stýkám, nebyly rovněž počestné. Vždyť nešli přišli do toho, co se jim dneska vytýká, z nich každá jenom jednoho. Vzala si za milovníka ta laika, ta klerika. To proto, aby uhostili své lásky muka veliká, jež v těle jim jak oheň šílí. Tak přítele si vybrali, jak radí mravů hlídači, a potají se líbali. Však bývá, že jim nejsladší, je-li jen jeden, nestačí. I počnou se jim vyvíjet a měli by tak nejradši, kdyby je líbal celý svět. Častokrát si tím hlavu lámu, čím k tomu ženy hnány jsou. No, ač mám v úctě každou dámu patrně ženskou naturou, že jim počty k duhu jdou. Neb všeobecně známo jest, že jednotka jen půl je dvou a dvakrát tři, že dělá šest. V útulnou komnatu já dírkou hleděl, kde hoří krb a čaloun stěny kryje. V lenožce tlustý kanovník si seděl. Po boku ležela mu Sidonie, pěstěná dáma s něho bílé šíje. Jsou samý smích a žert a hodokvas a líbají se v noční denní čas, když přitulí se k sobě, vysulečeni. Jen jedním chmura rozptýlí se as. Žít v komfortu, ach, nad to v světě není. Franz Gonti je se svou Helou, kdyby věděl, jak sladěvunce se v pohodlíčku žije, tak asi by už nadšenec ten neděl, že spásce jediná jen v cibuli je a v podmáslí, jež k česneku se pije. Podruží ležete jim krásou krás. Kde lože s lenožkou je? Ptám se vás. Zda v ceně nestoupne to poležení? To přeci jen něco jiného je zas. Žít v komfortu? Ach, nad to v světě není. Jim chléb je stravou všedních dnů i neděl, jen vodu do sebe ten párek lije. No, já bych ani den tam nevyseděl. Mě všichni ptáčci odsud do Sýrie nic nedí o vnadách své poezie. Ať Gontierovic pijí, vzduch a jas, z přírody sajte úžas nad účas pod šípkem, líbejte se. A do umdlení. Nechat je zdrávo pěstit štěp a klas. Žít v komfortu však nad to v světě není. Kdo tedy, že má pravdu? Suďte nás. Co mne se týká, říkám bez mučení,
Už v dětství slyšel jsem ten moudrý hlas. Žít v komfortu, ach, nad to v světě není. Dámě sloužím-li a mám je rád. Zda s prostým tulpa jsem se proto zvu. Dovede moc a opětovně dát a z lásky k ní já sahám pokornu. Jak přijde u hosté, čvánek popadnu a pro víno jdu, aniž stropím hořmot. Sýr, chléb a ovoce jsou další chod. Jím dík, když účet tučně vyrovnán. Jak vás to chytne, buď vám to zas vhod, jste v Hampejzu, kde rozbili jsme stan. Když nemá Vindry a chce se mnou spát, no to by mi tak hrálo na něřbu. Vidět ji nechci, zabil bych ji snad. Pásek a spodničku i šacní rvu tvrdím, že jí strhnu jako mzdu. Za boky chytá se ta staroča, křičí, Ježišmarja! Na margoci krátký. Třísku popadnu, co zbraň, a pichy třeba do frňáku bod. Jste v Hampejzu, kde rozbili jsme stan. Pak řekne mír a pustí notný smrad. Má život nadmuchý jak ropuchu a tát začne mne muchlovat a rozkřikne se, ne tak pomalu. Opilý, usnem spánkem ožralý. Ráno, když břich ji zbudí ze dřímot, pozorně, aby nezamáčkla plot, lehá si na mne. Jsem jak rozmačkán, jak rajtu jesi vstekla. Čehý, hocte, v Hampejzu, kde? Rozbili jsme stan. Vše vystaráno. Nebojím se psot. Jsme stejné ráže. Dvojice jsme slot, lehká a pasák. Špinavý jsme rod, ale nerovný krov ne. Jako u těch vran. Och, tahle špína. Špína je nám vhod. Nás život vypliv. Pijem na život zde v Hampejzu, kde rozbili jsme stan. Vem arzenik a olovo tamblej. Posypej sírou, co se svařilo tu. Neašeným to vápnem zamíchej, pak rozkrájej tam propocenou botu a z židovky tam vetři nečistotu. Z malomocného opatři si hlen, žluč z vlků, lišek, jezevců a fen. S utrejchem svař to, zalej do aspiku, aby to bylo hodně ostré jen. Švař v tom jazyky svých klevetníků. Z mozečků koček přísadu, tam dej těch, co se bojí vody, tak půl lotu. Dále, což nepřijde ti laciněji, ze vzteklé čupky něco slin a potu a zleklé tresky ploutevních dvé hrotu. Potom to nakap do smrdutých pěn, do nich byl krysí čumák namočen, v nich plovou půlci obou živelníků, a v nichž byl potěr z ropuch rozetřen a škvař v tom jazyky svých klevetníků. Té směsi
se jen dřívkem dotýkej, sic ohrozila by tě na životu. Dvě kapky krve do ní zakvedlej, co ranhojíči stříkli na kalhotu a pak tam seškrap ještě horší slotu. Vřec rakoviny, otok spuchlých vén a konec konců vraz tam s čánkroušlem a tež. To bordelu dím zákazníku. Vodu jež zbyla z jisté lázně žen. Ha, škvař v tom. Jazyky svých klevetníků. Z těch lahůdek li ragů připraven? Procetěj plátnem z podělaných plén. To lepší je, než lít to do cedníků. Trus prasatvem? To zvlášť si připomeň. A škvař v tom jazyky svých klevetníků. Lehké spočinutí má, nechť v nebesích má věčnou spásu, jenž sotva kdysi přičich k masu a znal jen léta hubená. Byl jako řetke floupaná, bez vousu, obočí a vlasů. Nechť lehké spočinutí má. Světem ohlala trýzeň zlá, neb s protestem zbyl bez ohlasu. Z exilu dostával se v basu, záda měl celá zmodrelá. Nechť lehké spočinutí má. Schystejte tedy k pohřbu vše. Svon na věži i svíček jas. Cíp neste mého rubáše, mý dědicové. Prosím vás. Všude, kde měl jsem vous či vlas, ať na hlavě, či na pohlaví, všechno mne pálí. Už je čas. I skoncuj, co hříšní plkaví. Nechť lehké spočinutí má. Oh,
Vážení posluchači, v dnešním radiodokumentu jsme poslouchali vzácný archivní snímek, na kterém Karel Kryl recituje verše François Viona v překladech Otokara Fischera. V německé emigraci ho v 70. letech minulého století pořídil fonoamatér Hugo Kratoška. A já bych tímto chtěl poděkovat jeho dědicům, paní Zuzaně Neckářové a panu Janu Kratoškovi, kteří nám tento snímek jako svědectví českých osudů v minulém století zachovali.